Dalo by se říct, že castingy Superstar jsou oblíbenou turistickou destinací zahraničních zpěváků a zpěvaček. I Dominik Alagiové koluje v žilách krev dvou národností. Můj tatínek je Ital a moje maminka je Češka a narodila jsem se v Česku teda. Studuji na Mezinárodní konzervatoři v Praze popovou muziku. Let's go! Můj největší koníček mimo zpěvu jsou sociální sítě a bavení lidí na těch sociálních sítích, inspirovat je. Na Instagramu mám 175 tisíc sledujících, na TikToku skoro 300 tisíc. A upřímně ani nevím, jako rostu to denodenně a stále nevím, jako proč. Jako asi, že jsem sama seba, upřímně. Take my heart. Ďakujeme. Já děkuji. Velmi těžká písnička, ty se stihla i krásně na nás usmívat. Ty si rozdávala úsměvy, tak ano. Postupně. Ale jenom na jednu stranu. Jenom na jednu stranu. Jo, jo. No, lebo Monika sa, vieš, viacej špecializovala, teda Dominika, na to umelecké krídlo. No právě. Jo, jo, jo. My si to uvědomujeme. Domče, okay. Domče, já musím říct, že se mi hrozně líbí, že jsi ve svém věku, v 16 letech, vybrala Elvise, kterým se budeš prezentovat. Za to máš ode mě plus. A mně se tvoje podání líbilo. Jo, děkuju. Ale je to tak chronická pesnička, tak slávna, tak známá, ano. Že ak někdo zpívá a doťahuje se na ty tóny. Občas to tam plulo. Keď to robíš, to oni to nerobia preto, lebo nevedia. A u teba to bolo doladzovaní, ako doladzovaní. Hľadala si seba a to neznie dobre.
vieš. Bolo to zaujímavé. Čakal som, že to bude ťažký prúser, ale nebol to ťažký prúser. Takto. Je v tebe určite kúsok talentu, to znamená žiadne... Čistie ten tón musím dať. Skús dať. Niektoré môžeš, ale väčšinou sústreď sa na to, aby si spievala, ja. Dobre? Vieš čo, ja mám rád mladých, talentovaných, a ktorí ešte aj vyzerajú dobre, ja ti hovorím, že áno. Ďakujem. Môžu ja? Mne sa proste chce říct si. Takže to říkam. Si! Grazie. Máš už dvě ano a tady v prostředku tě někdo, jeden z nich může poslat do dalšího kola. Dobré, idem já. Nie. Takže Marián to nebude, je to 2-1. Ty jsi krásná. Vy taky. Potom to nemůžeš povedat, ne, do prčic. Ty jsi krásná, máš charisma a krásně zpíváš. Ale... Nebude. A proto bych ráda řekla, že ano. A postupuješ, ale počkáme. Počkáme ještě na to, co řekli Patricie. Čekám na ní právě. Já. Jsem ti, Dominiko, chtěla dát taky ano, takže by si poslala. Tak, dobré. Vidíme se. To byly nervy, co? Trošku. Komu se odchází? Tady, jak jsi přišla? Dominik porotu nezaujala pouze svým zpěvem. Pozornost vzbudil i její profil na sociální síti. Počkej, Veronika, či čo, Veronika, jak se voláš? Monika. Monika. Dominika. Dominika. Počkej, kdo je? Bagárová. Bagárová je Monika. Monika. Monča mi ukazovala, prepáč. Monča mi ukazovala fotky na Instagrame, akože predtým, ako mala dojsť. To je niekto, že úplne iný. To si deláš Nedeláš To si deláš Toto nie je ten človek len tak medzi nami. To je nejaká 30-ka, ty vole.